Zdravím lidi, já vás vítám u krátkého tutoriálu, kde si ukážeme, jak vlastně zapnout nějaký custom story v Amnezii. Nejprve budeme potřebovat nějaký custom story, takže napíšu buď na internetu v Google nebo do YouTubečka si napíšu třeba Amnezie, custom story. Dám OK, tady vidím nějaký custom story, jakýkoliv, kliknu na něj. Většinou lidi, co to točej, tak dávají pod videa prostě link ke stažení toho daného custom story, takže na to tady kliknu. Měla by se mi otevřít nějaká stránka, ze které to bude zadarmo, většinou zadarmo stáhnout. Vidím Mediafire, což je úžasný. Tady mám kliknout na stažení, má to 5 mega, což je úžasná velikost. Ano, tady se mi to začne stahovat ve stahovači Mozilla Firefox a dám uložit. Za několik sekund se mi to stáhne, takže momentík. Tak za chvilku se mi to stane za několik sekund. Mezitím si otevřu hlavní Amnezii Dark Distance. Dám vlastně pravým tlačítkem a dám vlastnosti. Kliknu pravým tlačítkem na Amnezii a dám vlastnosti, kde by se mi mělo otevřít přesně tohleto. Dáme otevřít umístění souboru. Možná pokud máte XPčka nebo něco jiného, tak prostě to tam budete mít jinak popsaný, ale většinou je to v podstatě stejný význam. Tohle si můžu vykřížkovat. Ve složce Amnezie si najdu Custom Stories. Přesně takhle můžete vidět, že tohle jsou vlastně Custom Story, který už tam mám. Co se mi to stáhlo, dám otevřít složku. V podstatě správce stahování si už v podstatě můžu zavřít, už to potřebovat nebudu. Potom, co se mi takhle otevřela pěkně složka, si to pěkně rozbalím pomocí Winraru. Kliknu na to dvakrát levým. A chviličku počkáme a právě se mi to otevřelo. Výborně. A jediný, co v podstatě uděláme, je to, že takhle Staying Alive přetáhneme sem. A to je v podstatě celý kouzlo. Nic jiného v tom není. Můžeme takhle vidět, že v tom budou takhle složky. Pokud stáhnete jenom takhle ty složky a nebude tam vlastně tady ta hlavní složka, tak si dáte normálně pravým tlačítkem, kliknete, dáte si novou složku, nějak si podepíšete tam custom story a do toho vlastně vložíte tady ty soubory a v podstatě má to efekt stejný. To si můžeme příškovat. Dále už jen spustíme vlastně Amnezii, takže tak poté, co spustíte vlastně Amnezii Dark Distance, normálně tradičně, tak si dáte tady volitelná hra, pokud to máte česky, a zde vidíte Custom Story, dáte už jenom OK, tady většinou možná něco bude a tady dáte pokračovat, teď tady nic nevidíte, ale většinou tady něco je. Každopádně dáte pokračovat a hra se vám spustí. Přeju příjemnou zábavu a pěkné hraní a děsivé okamžiky. Milador.